Posloucháte Radiožurnál a Radiožurnál Sport. Od mikrofonu stále přejí dobrý poslech Jan Pokorný a Karel Janů. Teď tady máme další milé hosty. Netřeba představovat Helenu Fibingerovou. Dobrý den. Děkuji. Dobrý jak se máte? Mám se dobře, protože se můžu dívat na to, co mám ráda, a to je sport a atletika. Můžete to i poslouchat v rádiu, jenom abychom si... To poslouchám pořád, protože já najedu skoro 100 000 v autě a já vám tady nechci skládat komplimenty nějaké, ale já vlastně jsem napojená na Radiožurnál a všechno vím, co jste kdy řekl a řekli a... Jako považuji trochu se to, bojím. Ne. A myslím si, že to je pro mě, nebudu vrchol takového toho informovanosti a toho, co člověk potřebuje. A paní Fibingerová, co je náš vrchol proti vašemu vrcholu? My jsme to dnes probírali v přenosovém voze s naším zvukařem, který mi říkal, no mě je 44. Já jsem říkal, no jejímu rekordu je taky 44. Z Jablonce nad ní jsou 22 metrů, 50 centimetrů dodnes nepřekonanému. Je tady s námi i koulař Tomáš Staněk. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďme si říct z vašeho pohledu, jaké to bylo na místě, jaká to byla pro vás olympiáda? Tak... Mně se oproti Riu, když mám tu možnost srovnání, tak se mi strašně líbily jakoby začleněnost těch lidí tam. Můžeme říct skoro, že to hraničilo až s nějakým sportovním fanatismem, že opravdu není úplně běžnou situací, aby na křižovatkách stáli lidi s transparentama a podporovali lidi a mávali autobusům, když jedou na stadion, což prostě i teď mi z toho nabíhá husí kůže a je to nádherný. A jediné, co trošku to kalilo, bylo to počasí, že já úplně nemám rád tadyhle ty exotický, jako hodně velká vlhkost, hodně velká teplota a že vlastně večer taky bylo dost teplo, že si člověk odpočnul až na pokoji s klimatizací, ale zase nemusel člověk tolik rozcvičovat, je to lepší než zima pro atleta. Jasně, Tomáši, když je takovéhle horko a taková vlhkost, je to nějaká i změna úchopu té koule pro koulaře? Tak tam je spíš to, že vlastně vy se neustále potíte, i když nic neděláte. Takže my jsme třeba šli do jídelny a volnou chůzí a prostě ta vlhkost, člověk si představí 35 stupňů, 30 stupňů u moře, že jo, kde pofukuje, je vám fajn. Ale tadyhle opravdu je to... jak v mokré sauně, kdy si dáte hadr přes obličej a někdo na vás fouká fénem. Takže nějak tak bych to přirovnal. A jinak v tom sportovním hledisku odvětví, tak jedině, že to magnézium, vlastně, který my používáme, aby jsme zabránili nějakému klouzání té koule, vlhkosti, potu a tak dále, tak tady se změní trošku v bláto. No. Takže je to takový, že se furt musíte mazat, otírat ho o tartán, aby jste měli vlastně furt jakoby to suchý magnézium. My jsme před chvílí mluvili s naším reportérem v Tokiu Jakubem Markem i o dalším programu, i o dalších disciplínách českých sportovců a Helena Fibingerová mi tady přitom špitla ještě jednu medaili by to chtělo. Tak já bych prosila i vůbec všichni, co sledují sport celý, ten je úspěšný atletiku. Já jako musím odmítat nějaké výroky, že atletika je v krizi a že to atletika má generační problém. Ale když se pak podíváte na 400 metrů ženu, vidíte ty dvě běžkyně, Meky a Mezuljanikovou, ta atletika má našlápnuto a teď bude potřebovat trochu schovivosti a trochu času. A tak já si myslím, že jako ta jedna medaile, kdyby se podařila, já jako vráčka jsem viděla ten jako hod, nebo a ten hod vypadal strašně dobře a myslím si, že to jako tu ambici má. Ale podívejte se na dnešní oštěp žen, tam stačilo na medaili 63 metrů. To je anomální závod, kde jsou anomální klimatické podmínky a právě bude záležet, jak v tu chvíli se bude cítit, jak to provede technicky. Nicméně v jeho silách to je. My si tady budeme dnes povídat kromě jiných také s českými oštěpařkami, s Irenou Gilarovou a Nikolou Ogrodníkovou na závěr dnešního speciálu, tak to s nimi probereme. Když říkáte, že ti škarohlídi, kteří říkají, že atletka je v krizi, nemají tak úplně pravdu, protože v každé sportovním odvětví čas od času dochází k nějaké generační obměně. Jak je to konkrétně, teď to řeknu, v koulařském sektoru?
Tak v koulařském sektoru je to, jak se to... Jak se usmívá Tomáš Staněk jako, teď. Vy jako odborníci, jste to, odborníci jste to viděli. Sice čínská koulařka hodila prakticky o 8 cm míň, než já na olympiádě, ale co se týče progrese té disciplíny, tak při vší úctě snad Valerie Viliová, 36 let, dvě děti, ale když si vy pro vás jako vlastně média vytáhnete nějaké moje fotografie, tak já když jsem viděla hmotnost těch děvčat, tak si nedovedu představit, jakým směrem se ubírá jejich trénink, když ten můj byl založený především na běhání, skákání a tak. No ale to nechme jim. Budeme se držet koule mužů. Tomáš, jestli můžu navázat, Tomáš Staněk se tady usmíval, my jsme tady probírali předtím, než jsme šli natáčet tenhle speciál pro Radiožurnál Sport a právě jsme viděli krásnou fotku. Vy to samozřejmě, Tomáši, víte, ale nevím, jestli to vědí všichni naši posluchači. Viděli jsme fotku, na které jsou porovnané stupně vítězů z vaší disciplíny z olympiády v Tokiu a z olympiády v Rio de Janeiro před 5 lety. Oni jsou tam ti stejní tři pánové v úplně stejném pořadí. Vypadá to opravdu neuvěřitelně. Tak u vás to na to střídání generací aktuálně úplně nevypadá. No, u nás vlastně jediný, co se posunulo, tak už v Riu vlastně byla finálová dvanáctka nejsilnější v historii, stačilo 20-40, teďkon, nebo stačilo v úvozovkách, bylo potřeba hodit, teďkon to bylo 20-90, no a vlastně ten samý progres nastal i na stupních vítězů, kde na medaili na bronzovou bylo potřeba o metr a 20 cm tím stejným klukem nebo chlapem potřeba hodit, takže u nás je vidět, že ten generační posun té koule je teda extrémní a Ryan Krauser to netřeba komentovat, to je člověk prostě, kterýho si troufnu říct, teď už jako je celkem těžký porazit obecně. No ale musíme se jako pracovat s fakty. Vy pracujete stále s fakty, jako média, tak. Tomáš letos hodil 21 metrů, jeho výkonnost se pohybovala mezi 21-20. Odmysleme si ty tři koulaře, to je Krauser, ten Australan Walsh a Kováč. Dobře, klobouk dolů, úžasné výkony. Ale přece svět je velký a od toho třetího místa ti stejně leží u nohou, tak jak je tam Itálie, tam ten Mihalevič a tady ti vrhači. Takže já tvrdím, že bohužel na olympijských hrách to bývá tak, že tam se ta hlavní soutěž odbíde v kvalifikaci. Ten kvalifikační limit je vysoký a on prostě, a potom vidíte finále, vyznešní oštěp a tam vlastně na 7. místo, 8. stačil Tomášu průměrný výkon. Ale jako my se umíme poučit z omylu a z chyb a za 4 roky ty máš takový věk, je olympiáda. Za tři roky je olympiáda v Paříži a ať si tam háže každý, kolik chce. Ale pokud ty uděláš hezký hod, protože ty si ani jeden hod netrefil a tahle chyba, abych tady řekla, je díky tomu, že když máte zranění, tak začnete automaticky dělat něco, čímž jako tu partii šetříte. To je jeho problém. Do té koule, která letí, je dáno tak těch 30-40% energie. A věřím, že ty to víš. A proto já i tak, ne že tě mám ráda, ale já ti tleskám, že jsi hodil 20,5 metru a byť si nepostoupil, to není žádný propadák a je to výkon světové úrovně. A ti tři hoši děkuji, z jiné planety, ať si hážou, co chtějí. Dobře, řekneme jim to před Paříží, že Helena Fingerová jim vzkazuje, házejte si, co chcete, ale pozor, tady přichází Tomáš Staněk a možná, Karle, když porovnáme fotku z Paříže, ty stupně vítězů z Ria a z Tokia, tak tady pan Staněk, co? Bude to chtít změnit, no. Chtěl jsem říct, plán Heleny Fibingerové pro Tomáše Staňka pro Paříž 24 je úplně jiný, úplně jasný. A já ještě jsem chtěla říct, že jak když toho Tomáška jako vidí mezi těma obrama, tak on mně připadá takový klouček, že mám chuť ho chránit. Tenhle? Ano. No, já nevím, pane Pokorný, jestli jste se setkal někdy s tím. Ale tak my jsme zhruba tak stejně hmotní, ale... Ne, to nejste. On to využívá. Ne, neměl byste si fandit, to nejste. Ale ten Krauser, kolik on měří?
Krauser ten má, myslím, že 2 nebo 2-0, 1, něco takového. Povězte jako, tři zlíčci. Ale většinou mají tak 155 kilo, no, to, do toho mám ještě hodně co dělat. Vy, to je vidět i na vašich obličejích, máte s Helenou Fibingerovou, Tomáši, k sobě velmi hezký vztah. Ona ale přece není vaší oficiální trenérkou, mentorkou, koučku, nebo jak se tomu dneska říká. Ona je pro vás co? To bych trošku poupravil, protože mentorkou je mi velkou a víceméně u všech mojich medailí halových byla přítomna vedle trenérů. A předává mi i mimo závody svoje letité zkušenosti a samozřejmě mi i pomáhá, co se týče finanční stránky, protože dneska opravdu sehnat sponzora v atletice je úkol téměř nadlidský. A jsem jí za to moc vděčný a občas teda musím říct, že by mi nejradši i po nějakých těch závodech... Jednu vlepila. Tak, ona říkala. Tak to říká. No, tak to říká. Já jsem to radši zapomněl, protože ne, já jsem říkala. Já si to pamatuju, protože já bych nechtěla, aby mi Fibingerová jednu vlepila. Já taky ne. Co ještě, pane Pokorný, aby se tady lidé zasmáli, byl atlet roku a Tomášek se rozhodl, že nebude v té skupině atletů to vyhlášení 10 a že on nechce zpívat. Tak proto, aby to nebylo tak těžké, protože myslím si, že ještě i teď by facka ode mě stála za to, já jsem měla nejrychlejší ruku ze všech koulařek, tak jsem říkala, Zuzanko, Zuzance Hejnové, já vás budu muset zdvořile požádat, abyste tady dala Tomáškovi takového menšího lepáčka, protože nechce zpívat. Ale Tomášek zpíval. Já to mu nechci dávat nějaký jako podtext, ale vy přitom velmi něžně, když tady odpovídáte, hladíte Tomáška, no. Cituji doslova, po jeho stehně stehnoucím. Tedy. Jak se paní Fibingerová za tu dobu, co se pohybujete v téhle oblasti atletiky a koulařského sektoru, změnil styl třeba od té doby, co jste hodila vrhla? Já budu velmi pokorná. Tomášek háže s otočkou a já jsem si musela nastudovat nohé. Já jsem házila s tím, že jsem se tak snížila s tím posunem. Já objektivně musím říct, že otočka je tak strašně náročná, zvláště kdy dojde k takovému tomu nervovému vypětí koordinačně, že já říkám, že jsem tak hloupatá, že si myslím, že bych se to nenaučila, tu otočku. Ale zase to je technika budoucnosti, když to opravdu chytíte, tak to dostanete tu kouli do takového prostě laufu, že se dá hodit daleko vyskrouze. Jo? A tak já Tomáše zase musím říct, že ať ho někdy peskuju, tak ho obdivuju za to. Já jsem ho viděla zatím hodit jeden nejkrásnější hod s otočkou na Kladně, kdy se nějak ještě neprojevilo to, že si trošku šetří to tříslo po tom zranění a já ten hod pořád vidím a až Tomáš takový hod zase srovná technicky v hlavě a udělá to tak, jak má, takže zase hodí přes 22 metrů. No a když někdo háže 23, tak všechno nejlepší, mně stačí 22. Vám stačí pořád 22,50. V čem je základ té otočky, Tomáši? Jak byste to popsal lidem, kteří jsou poučenými laiky při sledování vrhu koulí? Tak tam je jakoby spousta věcí. Někteří vrhači, koulaři jsou enormně silově vybavení, tak ty jsou spíš pomalejší a využívají přepětí hlavně nohou, kdy tu kouli nechají za sebou a napnou ji pak vlastně přes trup, přes hrudník. A pak jsou takový jako já, takový ty malý, menší, že jo. A ty, protože nejsou až tak enormně silný, jak ty velký, tak musí využívat svoji rychlost a dynamiku, no. A bohužel právě když pak máte nějaké zranění a potřebujete házet naplno a dynamicky, tak je to takový trošku blok, ale tou rychlostí už jsem, myslím, že snad i dokázal, že se dají přehazovat i ty přední příčky, takže si myslím, že od tohohle nepříjemného zážitku v Tokiu se jedině odrazím nějaká
V Riu jsem taky vypadl a vlastně byl to můj vstup do světové atletiky a hned v zimě jsem vyhrál stříbrnou medaili v Bělehradě, takže věřím, že z každého pádu si je potřeba vzít to nejlepší a posunout se dál. Ty centimetry a kilogramy se taky o trochu hůř teď už v dospělém věku dohání, takže přes tu techniku vede cesta k uskutečnění plánu paní Fibingerové pro Paříž. On si s tím bude muset pořád, protože skutečně je to jenom v tom odhodu, kdy tam prostě on potom přejde a ta koule odletí a nejde to do ní. A já bych ještě chtěla říct, že já mám ráda všechny naše atlety, i ty, kterým se dařilo méně. A samozřejmě je to nejlepší, když se jim daří hodně, a že vlastně naší povinností je, aby jsme při nich byli v dobách dobrých i těch horších. A takže dál se budeme snažit, aby to všechno šlo takovou správnou cestou, aby za ty 3 roky, jak jste říkal, v Paříži, prostě to bylo zase ještě lepší. A my budeme samozřejmě taky věřit, že to ještě třeba zítra klapne, protože zítra ještě máme mužský oštěp. Ano, přála bych si to. Budeme se modlit za kluky. Uvidíme, na to se těšíme a budeme u toho samozřejmě živě na radiožurnálu i radiožurnálu Sport. Paříž je daleko, 1100 kilometrů od Prahy, ale v té časové ose jsou to 3 roky. Co vás čeká ale v té nejbližší době? Tak teďkon zrovna ještě na letišti jsme se bavili s trenérem, že by bylo dobré trošku povolit, protože jsem byl až asi moc silově připravený na tu techniku, kterou bych potřeboval teď doladit a rozhodně ještě závody ke konci sezóny jsou. Mám domluvený Polsko, diamantovou ligu v Lausanne, takže rozhodně nekončím ještě a chtěl bych prodat to, na co mám, protože házet tréninku dál než na závodech, to se mi nelíbí. Což já jsem nikdy neuměla, já jsem potřebovala to vzrušení toho závodu a proto se bez nějakého výkonu o půl metru lepšího, než máš, nevracej. Požádej tam o azyl. Tak dobře. To je dneska nějaká moda žádat o azyl, že mezi atlety. Ano. Tomáši, zůstaňte. Já doufám, že si výkonem zaslouží návrat. Já vám chci poděkovat za vaše výkony, za rozhovor, za to, že jste si na nás našli čas. A Heleně Fibingerové chci ještě poděkovat za každoroční zásilku vynikajícího cukroví, kterou nám posílá do rádia před vánočními svátky. Tak já můžu tady... Je to luxusní. Tak jak jsem řekla, že z radiožurnálu žiju, že já nařídím, jak jezdím mezi Moravou a část dne trávím v Praze, skoro 100 000 kilometrů a já visím na tom radiožurnálu a musím říct, že vy jste tak šikovní, že mě vždycky tak varujete včas a já opravdu potom do Prahy někdy jedu cestama, kde naposledy jeli Švédi na Moravu, ale vyhnu se tomu problému, který tam nastane. A co se týče Vánoc, tak to můžu slíbit už tady. Už se těšíme a ještě pár takových Vánoc a budu úplně jiná váhová kategorie, Tomáš. Děkuju. Helena Fibingerová, Tomáš Staněk. Děkujeme. Díky moc. Olympijské hry v Tokiu na radiožurnálu.